východní části Afriky na rozloze více než 1 000 000 km² leží socialistická Etiopie. V hlavním městě Addis Abebě náměstí revoluce připomíná 12. září 1974, kdy Národně demokratická revoluce svrhla starý režim přežívajícího feudalismu. Přátelství národů Československa a Etiopie se zrodilo už v době boje etiopského lidu proti italskému fašismu v letech 1935 až 1941. Dnes se rozvíjí na nových základech. Krajina nastoupila cestu socialistické výstavby. Jméno Addis Abeba znamená v překladě nový kvet. Zo 42 milionů Etiopčanů žije vyše 1 000 000 právě tu. Obyvatelstvo tvorí 10 základních etnických skupín. K nejpočetnějším patří Amharovia. Hlásí se k učení tzv. Etiopské pravoslávné církvi. Zostávajících 40% obyvatelstva vyznává islám. S typovou rozdílností obyvatelů se stretáváme i na ulicích hlavného města. Charakter moderného města mení v okrajových čtvrtích svou podobu. Toto město se nazývá Mercato. Je to vraj největší tržnice Afriky. Obchoduje se tu so všetkým, co si člověk může představit. Většina z těchto lidí nikdy nenavštěvovala školu. Počet negramotných před revolucí dosahoval 93%. Boj proti negramotnosti se proto stal jednou zo základních politických línií revolučné vlády. Do roku 1974 byla Etiopie jednou z nejchudobnějších krajín Afriky s nejnižší hranicou průměrného věku 39 rokov. A s tímto neblahým dědictvím minulosti se musí socialistická Etiopie dnes vyrovnávat. Vrtulníky jsou jedním z nejvýhodnějších druhů spojení do vzdálených míst. Krajina je zde velmi členitá a rozmanitá. Na jihu a na západě leží horké travnaté roviny. Ve středu země se tísní vysoké hory s hlubokými úžlabinami. Velké výškové rozdíly způsobují kontrasty nejen ve fauně a floře, ale také v teplotách a srážkách. Od října do února zde panuje období sucha. V letech 1984 a 85 dlouhotrvající sucho znamenalo vážné následky i pro obyvatelstvo. V tomto těžkém období poskytlo Československo socialistické Etiopii hmotnou pomoc, potraviny, léky a zdravotnický materiál. V ekonomice Etiopie má zemědělství rozhodující postavení. Z celkové výměry 111 milionů hektarů půdy vhodné k obdělání se zatím využívá jen 14 milionů. V zemědělství pracuje 85% ekonomicky činného obyvatelstva. Zemědělství se podílí na národním důchodu 46%. Delegácia komunistické strany Československa vedená členom předsednictva a tajomníkom UVKSČ súdruhom Milošom Jakešom, která navštívila koncom minulého roku Etiópiu, zavítala aj do kraja Bale na stavbu hydroelektrárne Malkavakana. Nedaleko stavby vyrástla dedina pre pracovníkov a ich rodiny.
Hydroelektráreň Malka Vakana se staví 200 km na jihovýchod od Addis Abeby na rieke Šebele podle československého projektu. Bude to největší hydroelektrárenský komplex v krajině. Sypanou hrádzu dlouhou 1400 metrů a vysokou 40 metrů staví Sovětský svaz. Vznikne tu jezero so 600 miliony kubických metrů vody, které budou zavodňovat tisícky hektárů půdy. Na stavbě elektrárně pracuje přibližně 5000 lidí. Spolu s Etiopčanmi je tu 500 odborníků ze Sovětského svazu a stovka technikou a inženýrů z Československa, kteří připravují strojné zariadení. Po dokončení v tomto roku elektráreň dvojnásobně zvýší množstvo elektrické energie vyrábané v středné části Etiopie a vytvorí předpoklady tak pro urychlení industrializácie krajiny, jako i zintenzivnění poľnohospodárské výroby. Malka Vakana sa tu označuje za konkrétny čin praktického uplatnění proletárského internacionalismu mezi socialistickou Etiopiou, Československom a Sovětským zväzom. Po dokončení Malka Vakana sa na rieke Šebele ráta s výstavbou ďalšej hydroelektrárny. Generální tajemník ústředního výboru dělnické strany Etiopie Mengistu Haile Mariam přijal delegaci komunistické strany Československa vedenou soudruhem Milošem Jakešem. Oba představitelé zhodnotili výsledky dosažené v průběhu 5 let plnění vzájemné smlouvy o přátelství a spolupráci a vyjádřili odhodlání spolupráci dále prohlubovat a rozšiřovat. Socialistická Etiopie patří k nejpokrokovějším africkým zemím. Proto Československo bude v souladu se závěry 17. sjezdu komunistické strany Československa rozvíjet s touto zemí vzájemné vztahy ve všech oblastech.